tady Nadim a vítám vás u dalšího videa a dneska je tady se mnou Larry TV. Hi, my name is Larry. A Matěj Michal. Jo, já jsem Matěj. A vítejte u naší nové série z pokusů. Takže jdeme na to. Takže začneme si mentosky. Kolik do toho hodíme? 2, 3? 3 jsem chtěl říct. Tak jo. Máme si takové 3 mentosky. Otevřeme to a pak budeme zdrhat. Okay. Připravte se. Oh! Ještě do toho nějaký hodíme, jestli to půjde. Málo. Nebude to mít říkat ty mentosky. Jo, zkusíme, jestli ještě to půjde. Jenom to vypění, jestli nepůjde. Hej, dej tam pár ještě víc mentosek. No, ale ono to i přes to pění, ale malinko. Tak zkusíme tam dát ještě víc. Třeba 2. Pořád to pění. 4. To už asi víc nepůjde, no. Bohužel. Bohužel. Tak pokud se vám video líbilo, tak dejte like nebo odběr. A čau.